už to. Takže teď už přichází předseda Senátu kanadského parlamentu a nastupuje do auta. Tamhle ten stařický pán teď nastupuje s bílýma vlasama. Tak to je kanadský šéf Senátu. Jo, na mě zabával. Tak a teď si nasedanou. Já se ještě natočím tu kolonu. Tamhle stojí bodyguard. A teď za chvíli pojedou. A už se odjíždí, kolona už je. Tak a tady v tomhletom vozidle sedí šéf Senátu z Kanady, kterému mávám. Nebyl to Schwarzenberg tamhle v tom autě? To je celá kolona kanadského šéfa Senátu. 11.10.2010 Senát, parlament České republiky. No co je? Nevidíte, že vozidlo vyjíždí? Kolona ještě. Ještě. Pánové, díky. Díky moc, zatím, na své.